Ty máš rád ty koníky. A tenhle je velký. Ten je velký. Můžeš na očičko, ne? Jenom na ouško. To by ho bolelo. Hele, jde za tebou. Ještě chce pohladit asi. Chce, viď? On je hodnej. Asi tě má rád. Nešťouchej ho do očička, to ne. Hele na toho malýho. Ten je malinký miminko, viď? A tamhle je maminka. Ty uděláš malá. Tady dole. Ten je hodný. Taky nahoře. Ten je velký. A co je tam? Kam běžíš? Co je tady? Je tady něco? Je, už tady všichni přiběhli, tě slyšeli. Viď? Čekaj, asi jestli neseš papání. Tak na ty koníky zase. Neupadni. Trošku tě kousnu? Ne hodně, dobře. Tady vidíš dobře, viď? Dobře, nahoře. Jde tam k tobě, ten velký. Nespadni. Neboj, on přijde, neboj. Tamhle miminko už jde do domečku. Je. Ty jsi šikovnej. Máš rád koníky? No. Ten se zlobí. Ten se zlobí tamhle ten. Trošku. I toho nazlobenýho? Ne. To je oslík nazlobený. Viď? Tak řekni ahoj koníci. Řekni jim papa. Jo? That's the farm. That's right. You like the farm? Yeah, I like the farm. Daddy. Ten je krásný. Já nemůžu.